prosím, nesmějte se. V rámci osvěty mladších studentů si dovoluji uvést první lekci sexuální výchovy. Týká se těch nejintimnějších věcí, tak se prosím opravdu nesmějte. Název první sexuální lekce se nazývá Miss Permie. Bude to mít několik pokračování, každý rok jeden. Příští rok bude nejspíš porod. Takže Miss Permie, tímto krátkým vystoupením bych vám chtěl názorně ukázat, jak se cítí spermie. Naše spermie, které byly vystříknuty, neboli vyejakulovány, nyní putují. Některé jsou rychlejší a některé pomalejší. Některé z nás nepřežijí, neboť někdo používá spermicidní gel. Ale další putují, pořád putují. Některá z nás občas potřebuje odpočinek. Ale co je pro nás úplně nejvíc, nejhorší, je ten tvrdý náraz na stěnu prezervativu. Ty, co však přežijí, se nevzdávají. My tu prasklinu stejně najdeme. Ale pouze jedna z nás se dostane do cíle. Zbytek potupně zemře v děloze. A do vedení se dostává spermie moudrosti. O ne! Přebíhá jí zhulená spermie. Přebíhá jí spermie blbosti. Ale sakra! Zhulená spermie je opět ve vedení. A zhulená spermie vítězí. Jo, jsem kurva king, jo! Pokračování za 9 měsíců.